Díky se za dobrodružství. Tyhle tamhle zkurva do piči. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm looking for a demo. This is freaking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got. Kurwa do piči, co tam robisz? Kurwa piš. Kamu něco ti tam bouchá. Bouchá mi mozek. Co bouchá ti hlava. Hej, Xerone, co jsi mu dal za drogy? Hej, nečum! Co to udělá se mnou? Zabije tě to, bebečku. To víš, to p***, ale ono fakt! No co zabiješ? Ahoj. No. Bohu, dám domeček. Vždycky opravíme ho. Ne, to se mi nelíbí. Někdo po nás střílí, jsme pod palbou. Tatarata. Hele, Xerone, ukážu ti ukázku. Ukáž mi ukázku. To se ho provede, ty si pod nohy hodíš granát. Tak se ukáž. OK. To není pod nohy, to je na hlavu, vole. Dobře, tak názorná ukázka pod nohy. No, výborně. Tam není. Tak ty to zkus. Počkej, já mám napad. Takhle to udělej. Že takhle zastavíš a jakoby vychápeš. Všichni to myslím. Prostě zastav se a tam to hoď. Já už nemám rakety. Tak to jsme v prdeli, ale. Rotoro. Nope. Hej. Are you gay? Nope. Hej. Nope. Hej. Já už nemám matroš. No počkej, zkusíme to. Dále. Unicorn Zombie Apocalypse. No super, vole. To se teda vyplatilo. Ten iluminát má hlavu ve schodech. Taky se mi stá. Mě se zasekl hlava. Měli bysme jít. Proč to nestaví? Co má... No prdele, vole. Zmrt! Co si o sobě myslí? Vedle. Ups. Utíkej! Nevadí, zkus to znovu. Ha ha. Umřeš. Umřeš. Mějte berany, dus. Dus. Vyhrál. Ej, Dixeron Locker Illumina, co největší autisty na světě, měli by se zabít ti kokoti vyjebaní skurvení vyčivčení, ty vole, už mi dochází, jde kurva do piči už. Fortnite do piči all night, Šla z toho busu. Ej. Ty vole, ty týci si furt neuklidili střechu. Máte jich pořád co s průměrou. Hele, airdrop. A jo? Ping-ping-ping-ping-ping-ping-pong. Ping-ping-ping-ping-ping-ping-pong. Ping-ping-pong. Vrťan. Ježiši! Kurva! Ne! To brzele! Kurva! Ty vole,
Kirby se nemá život. Rage, Minecraft all day, all night, UHC, rany, fuck, troška jsou, SGčka, nebo vidím ze všeho nejvíc do piče. Dneska mě tam zajebal nějaký zajebanej hacker, jmenoval se Maty, až frajer, normálně by mu jebl. Tak a jeden dál. Ej. To to skurvě, jdi pryč. Jdi pryč. Nikdo tě to ne. Co to bylo? Počkej, tak znova. UHC rany, UHC, UHC, UHC rany, UHC, UHC, UHC rany. Je to sračka veliká, vysra se mi včera do záchoda, ej, a víš, kde skončila na SGčkách. Jsme připraveni na cestu, kapitáne. Tok 3, 2, 1, teď. Vedle. Asi musím jít dál, počkej. Ne, právě že blízko musí být. Tak 3, 2, 1, teď. Ty vedle, vole. No piče. Počkej, kam jdeš, debile, ti chci pomoct. Dolů, vole. Obestavná, no, takhle. That's right. That's right. Mezi tím ti zaspívám, počkej. Tak jo. Ježišmarja. Ale teďka nebude outdoorská písíčka. Prdele! Baka z boku! Dobrý! Střílej! Už nestřílej. Ej, pustím je tady. Ser na to, vole, střílej! Pojď pryč. Ne, se střílej tou bazooku. On se tady nažer, vole, napí, na chci. Dostal zásah. Jelej, znič. Bacha! Byl mi lakré, jelej něco! Ha, blbec. Ty blbec. Ježiš, kurva, vole, to podle smrt. Já jsem mu tam zkoušel.